do skokového centra minikoní třech flot pod vedením pana Jiřího Hejhala. Kvadriga chladnokrevníků vedené panem Antonínem Homolou, kde jsou zapřeženi hřebci Alda, Gambit, Šumík a Midas. Opět nádherně vyzdobeni líkem a líkovými ozdobami, tak jak to k venkovu a k selským potahům patří. A nyní bez komentáře ještě jednou si vychutnejte to nejdůležitější, které se tady během dnešního dne prezentovalo.